Čau hvězdy. Trošku upravím. Jak to mám umytý, tak mi to poletuje. Hejbací vlasy, tak tomu říkám. Taky mám ráda, když se hejbou. Tak máme tady Dainiska joint. Danísek zdraví. Jo, to je joint. Aha, já myslím, že to je to jméno. Zdravím taky. Nebojte, Danísku, pište. Petruška je tady. Petruško, pro boha, to už je divný, že vám ten balík furt nedorazil. Já teď nad tím nemám kontrolu, když si to platíte sami, ale připadá mi to jako divný, to už je týden. Já hodně čekám, až mi jako dáte vědět a tak a nikde nic. Tak krasavice, slíkám se s váma, jo. Ráno jsem vystartovala a byla jsem takhle, ještě jsem samozřejmě měla boty, jo. Ty jsem si sundala. To jsou ty kožený, co jste už viděli někde. A, takže takto. Do těch rifí jsem absolutně totálně zamilovaná. Kabelku jsem měla takhle připnutou celý den. Jo, vidíte, s touhletou je to úplně perfektní, úplně super. Kalhoty teda už mě spadly tak, že jsem si skoro tady držela stehna od sebe. On dorazil. A to vám ani nestojím za to jako napsat. Už to dorazilo, Cindy. Je to hnusný. Jsem vám tam dala i to červený s tím šátkem jako bonus. Nic. No, takže. Tak to. Pak mě bylo vedro, jak jsem se slíkla. Takže jsem byla takto. Děvčata dneska měly takovýhle džíny. Větší. Nebyly takhle pěkně jako roztrhané. Byly roztrhané, ale ne úplně takhle super. A pak měly 38 nádherný, prostě světlý, rozdrbaný džíny. Ale já jsem se prostě bála vám je koupit, že mi tady zase zůstanou ležet, nebo že já budu něco řešit, nebo tak. A jinak, protože takhle, ty velký nad těma jsem uvažovala, protože jsem říkala, dobře, budou mi velký, ale budou mi, tak je můžu, když tak, když je nikdo nebude chtít, unosit. Že to byly 44. A ty 38, oni nebyly strečový totiž, takže jako do nestrečový 38 bych se... Myslím si, že bych se do nich jako nevešla a to jsem si nechtěla riskovat, tak jsem je tam nechala. Peckovní toto bílé tričko. Jo, vy jste to ještě nerozbalila, já myslela, že vám to přišlo už tak před týdnem. Peckovní toto tričko, ano. Hned jsem si říkala, že se ho zařadím mezi velké oblíbence. To jsou furt ty stejný, takový to, jak vám je ukazuju furt. Dala jsem ho na bazárek, nikdo jste si ho nekoupil, jo. To je vlastně, Petruško, to bylo na bazárku. A nikdo z toho nechtěl, to je stejný, akorát tohle to má lehce takovou přírodnější barvu. A to je stejná taková, tahle takový přízový jako tričko. Já nevím, co to je, není to prostě úplně jako bavlněný tričko, je to takový, jako kdyby svetýrek to vypadá. No. A co jsem chtěla říct? No a náramek, teda náhrdelník, jo. Minule právě jsem viděla video, jak mluvím na ty moje chudáky z nespavostí takhle ověšená, to bylo, jak jsem šla z dílny. V té dílně jsem všechno možný vyrábila a věšila jsem si to na sebe. A pak jsem šla rovnou udělat jako chytrý video. A měla jsem tohle. Říkám, chudáci malí, to ještě Maria, ty budou spát jenom z toho, až mě uvidějí. A hrozně se mi to líbilo. A ráno jsem si říkala, kurňa, kde ono to bylo, kde ono to bylo. Jak jsem to vyrobila? A tak jsem si dala tenhle řetěz, říkám, je to nějaký divný. A pak říkám, dobře, zamysli se, Cindy, jak jsi to předtím dělala. Navěšila si na sebe prostě jako... Ledabyle všechno, co ti přišlo pod ruku. Tak pak jsem tady začala vybírat ve stejné barvě ledabyle všechno, co mi přišlo pod ruku. K tomu jsem si dala vlastně tady to, co jsem si vyrábila, ten setík. A dva komplimenty jsem dostala. Jeden od starý známý Alice. Ten náhrdelník je krásný. A já říkám, který? Je jich tam asi 6. A pak u chlapíka, co čistí koberce, to je takový Rambo nabušený, má většinou takový super nějaký styling, je jako to, a má ježoura, je prostě takový ranař to je, takový, že jako když jsem tam vlezla poprvé, jsem se skoro jako lekla, jestli tam zrovna neloupí spíš, takový typ super. A taky mě, jako se mu to hrozně líbilo a říkal, že to má jako taky rád, že má jako doma taky takovýhle řetězy, ale z té oceli chirurgický a říká, no a ten je takový velký a říkal, ale mě z toho normálně bolí krk. A já říkám, fakt, no mě z těch normálních taky, ale tohle, že to je plastový, tak vůbec, ale z normálních nějaký bolí krk. A on, no, mě to bylo až divný, že mě z toho bolí krk. A já říkám, tak to jsem ráda, že nejsem sama. A fakt takovýhle prostě takovýhle pazoury má. A bolí ho z toho taky krk. No tak to jsem jako
trošku to zní divně, ale fakt jsem byla jako ráda, že nejsem teda sama, protože já jsem si fakt myslela, že jako ježišmarja, tak mě už bolí krk z toho, že mám těžký náhrdelník. Jak na takové narazíte Berte? Preferuji do Včka. Fakt jo, to já zase nesnášela. Do Včka. Syn mi dnes připomínal Johnnyho, tak se musím optat, už je verdikt. No nevím, teď jsem se tam šla podívat. Chtěla jsem říct hned. Holky, co, už je verdikt, už něco víte. Teď jsem tam nakoukla a akorát tam bylo zase něco jako, že verdikt odložen, Johnny má problémy nebo něco a mám pocit, že furt tam nic není. Že jo, já byla celý den pryč, tak já čekám, že vy mě řeknete. Co a jak. No, tak jsem byla holky v hrabárně. Fakt ty džíny, říkám, ty vole, kdybych jako měla jistotu, že si to někdo koupí. Ty hlavně ty 38, ty byly fakt jako hodně dobrý, to mě jako mrzelo je tam nechat. A pak tam měli super jako šedočerný džíny. Taky jsem, jako normálně bych do nich šla, jo. A pak jsem si říkala, pane bože, kolik už mám doma, jako kašlu na to. A ještě to je za plnou cenu a úplně se zdražili masivně. Tak to. No ale, kromě toho, že jsem si koupila novou hadici do stodoly, šla jsem si hrdině koupit takový vozejk a říkám, já jsem si přijela pro ten vozejk a on tam není a oni, no, on se vyprodal a já, oho, takový vozejk do stodoly. No, tak. Tak jsem jako hrozně dlouho tam přemýšlela nad těma košilema. Tu jednu jsem tam vrátila, několik jsem jich vrátila a nechala jsem si jako tuhle. Dokonce jsem si je jako zkoušela, no ne úplně, ale jako. Ale tahle, protože jak vidíte, má volány. Jo. Já jsem ujetá na ty volány, mně se prostě líbí ta kombinace, ty roztrhaný džíny a ty volány. A ještě podívejte se, jo, je zase úplně krásně rovná, vidíte, nemá tady takový ty opičárny a tak. Takže je krásně, výborně stylovatelná do kalhot, jako co se týká. Jo, do zastrkování do kalhot. Tady do těch samozřejmě ne, protože ty už mám u kotníků. Ty jo, ale ty do těch jsem úplně zamilovaná. Bože, už zase začínám chytat paniku, že je radši nebudu nosit, aby se jim něco nestalo, to už posta. Jo, takže tady ta s volánama, jo, a když budou jako vyšší ty kalhoty, tak bude krásně do toho takhle zastrčená. Tady ty má takový trošku jako, ale zase jako když to bude právě s něčím dlouhým, tak to bude taky hezky koukat. Jo, a já říkám, mně se hrozně líbí tyhle košile, anebo s vestičkou, bude zase super, s takovou tou, co furt stylujeme dokola. Tak já mám hrozně ráda právě ten kontrast toho roztrhaného a těch volánků, jako. Jo, to je jako, když jsem tady dělala tu bílou krajku, že? Tak to je tadle. No a pak tam byla ještě jedna, to jsem říkala, dobře, koupím ji, když tak ji dám na bazárek, protože je fakt jako super. Sixth Sense. Ale on to není asi Sixth Sense, ono to je asi Sixth Senses, nebo něco takového. Jo. Your Sixth Sense, váš šestý smysl. A takže já už mám asi fakt 20 bílejch košů. To už se ani nemusím bát je nosit. A pak jsem zjistila, že to není ten Sixth Sense, co jsem si myslela, ten drahý značkovej. Ale že to je CAčko. Ale myslím si, děvčata, vidíte, a ta už není rovná, ta už je takhle jako šmyklá. No, tak co, nedá se nic dělat, ale je krásně stretchová. Jak vidíte. A asi mi je možná trošku malá. Ale to nevadí, když tak pojde na bazárek, protože ta je prostě exkluziv, jo. Ale já myslím, že mi není až zas tak malá a nebo jí prostě budu nosit rozepnuto. Mně se také líbí elegantní košile Helenky k džínu. A vám to sluší. O, děkuji. Hele, ta normálně mi připomíná tu z toho Stefanelu, jak nedávno odešla, jak mi byla malá. No, vidíte, jako je úplně fakt, jako je vychytaná, úplně bych řekla, jak kdyby ji šili na mě, protože krásně zvětšuje teda prsa, nebo se mně to zdá, až skoro jako moc. Asi by spíš byla na někoho trošičku menšího, ale jako je luxusní. A je to fakt extrémně takový jemňonkej materiál. Vidíte, že je úplně jako průsvitnej. Řekla bych i chladivej. Má strečový i rukávy, takže jako paráda. Takže no asi bych jako zavestičkovala vaničku. Tady moji vaničku bychom dali pod vestičku. A jinak ta košile si myslím, že je super. Řekla bych, že to je obdoba tý mojí z Japonska, protože ta je takhle vybraná a tu fakt šetřím
a je jako, myslím, že je výborná. Ale k těmhle riflím to prostě ne. K těm je pěkný, když je to takový jako nabucaný. Tohle to je, když teda už dovnitř, tak nějakým vyšším. A nebo k černým kalhotám bych to nosila asi i takhle. A třeba to právě bylo, že jo, s tím, jak jsem ten Stefanel pustila do světa, tak to bylo vlastně jako... Tam bylo to sáčko, no tady ta košile nekouká, tam ta košile prostě jako koukala, no bylo to záměrně. No tak to je všechno, děvčata, co jsem si já koupila dneska. Vypadá to super, ty řetězy jsou skvělý, akorát bych si vyměnila ten pásek. Tak se ho vyměňte. V pořádku. Klidně si ho vyměňte, já si tenhle ten určitě vyměňovat nebudu. Tadam. Ten je úplně... No, tak to je všecko, děvčata. No a pak hadice další. Zavlažovač jsem si koupila, který se otáčí. Bude to stejná firma jako ten oranžovej, co jsem vám ukazovala minule, že jsem si koupila, že je skvělý, že se takhle nosí. Stala si jenom stovku. On má se takhle točí jak blázen. Přijela jsem domů, Josky se nemůže už hejbat vůbec, no, úplně záda, všecko, všechno v prdeli. Další věc je, že byl na technický, opět v prdeli, auto má ze spoda nějaký díry, nebo co. Já výborně, tak vám si někomu daruju. Takový skvělý Mercedes, to Ačkovej, malej, výborný. No, nějaké se mu udělali dírky ze spoda, pán povedal, že asi někde stojí. A proč? On kdyby jezdil, tak se mu ty dírky neudělají. Takže by jako, že bych s ním jezdila víc. No, takže tak, no. To je takový skoro divný, že jsem si nic nekoupila, že? Co budeme dělat? Za něco oblíknu tady, co už jsem tady měla. Já furt přemýšlím, co bych ještě jako dala na bazárek. Jenomže já už tady fakt mám jenom takový ty oblíbence, co nemůžu nosit, aby se jim něco nestalo. A to je docela už schýza, jako jo. No. Tohle všechno jsou už oblíbenci. Minule jsem i toho buldočka měla, že jo, tadyhle ten svetr. Tak ten bych možná mohla dát na bazárek, ne? Tak ten bílý svetr. Jo, tadyhle to jsem chtěla dát na bazárek a pak jsem zase říkala, že to je jako Converse. Conversky. Tak to, tadyhle jsem dala stříbrný Conversky, že jdem na bazárek. Pak jsem si je dala na nohy a říkám, proč bych prodávala stříbrný Conversky. A už vím, co? Motorka a technická. No motorka, tu prostě proto si chce pán zítra přijet, v každém případě. Já jsem mu napsala, že až přijedu, on mi napsal, na zítra už mám odvoz, všecko. Já říkám, jo, až přijdu domů, tak vám zavolám. Tak za chvíli volal, stalo se něco, je nějaký problém. A já říkám, no jako není, no, ale jakože jo, to je, jako já mám povinnost ze zákona tu motorku do 10 dnů přihlásit. A když je nepřehlásitelná, a já mu ji teďko dám, tak jako si říkám, jestli to je úplně ideální řešení, jako nevím. Zase bojí, že si to rozmyslíme nebo něco. No tohle tričko jsem si říkala, že jich mohla dát na bazárek. Protože, a já nevím, jestli ho někde si vezmu na sebe. A přitom ale ono je dobrý, jo. A je to hejbačka. A proč tady jako přemýšlím, co budu dávat na bazárek. Nic už tam dávat nebudu, protože... Jsem si říkala, to dám těm ženským v tom azylovém domě. Nebudu se frcat furt s nějakým adresa, toto, tamto. No, takhle ono to vypadá. To vypadá, když jdu rodit, nebo co. Když ho připozastrčíme, tady ten přední cíp, když mu připozastrčíme, no, tak jo, tak to už je lepší. Tak to už jde, no. To je docela pěkně jako opravdu vymáklý, že opravdu tohle se zastrčí a zadek je skovaný a tady to nedělá žádný ty. Ale to je možná jenom s těma dle džínama. Ale vůbec ho nenosím jako to třeba. No, takže takhle. Pani psala včera na to, na YouTube nebo dneska, nebo když je, no jako Buddha a lepky. No, že to jako nejde vůbec dohromady. Pak teda napsala, že nechce prudit. Já říkám, jo, v pohodě. Proč by jako Buddha lepky nešel dohromady? To je hezky. Já jsem si říkala, to je hezky. Teď jsem to začochnila tady od make-upu. Nebyl. Naštěstí teda zevnitř, ale stejně to trošku prosvítá.
to jsem debil. No já prostě nevím, proč jsou oblíkám ty. No, to je hezký, že? Jak my máme prostě něco, jakože to a to nejde dohromady. A přitom já to zmatlám dohromady a dobrý. Ničem to nevadí. Nic se nestalo. Nic závažného se nestalo. To říkal jeden, co ke mně takhle dřív občas k nám jezdil, říkal, ty jsi jediná, kdo dokáže... ty jsi jediná, kdo míchá stříbro se zlatem, se zebrou, s růžovou a já nevím co. A vypadá to normálně. Protože to je normální, že stříbro se zlatem. S čím by se to mělo líbit? Tak Buddha má taky lepku. No to jsem tam chtěla taky napsat. Jo, nebo jsem to dokonce řekla, no Buddha má taky ale lepku. Vole, jako každej máme. A já jsem napsala, ne, zaprvé to není Buddha. A vy určitě na to koukáte, tak se neurážejte, to je v pohodě. To já jenom musím dát něco do placu. Prostě někdo musí padnout za oběť. Já říkám, tak zaprvé, není to Buddha. Kdybyste sledovala video, tak víte, že to je Zeman. Zeman tam má koule a lepčičky tam mají jedna druhou. Jenom seděj na stejném chlívečku. Tak jsem to vysvětlila klepem. Tak, košile bych chtěla teda jako přejet, no. Ne autem, ale ideálně žehličku. No tak, děvčata, tak co? Takže bych šla 14:15, venku je jako takový podivný, hezký podzim. Jako takový hezký říjen, že to je hezký říjen a furt svítí sluníčko. No, už to fouká, to už trošku studený, ale furt je hezký říjen. Akorát, že je 1. června, výborně, Haranti mají státní svátek. No a teď jsem tady, jo, ještě jsem tady děvčata, protože to je ta paní, co prostě si nezaplatí tu zásilkovnu. Ta moje úžasná, tak dlouho byla moje úžasná klientka, teď si prostě nezaplatí zásilkovnu, no, tak nedá se nic dělat. No. A tohle je ta tunika, co vydražila na aukci, to je ten můj úplně kousek, jako jo. A oni jsou to teda jako mini šaty, jo, bych vám to řekla. Ty mám z Tokia. Úplně, bože, to se mně tak strašně líbí, že jsem to nikdy neměla samozřejmě na sobě kvůli tomu, že jsem to úplně strašně líbí. A tak dlouho jsem to neměla na sobě, až jsem se do toho prostě nevešla. Jako. Teď se do toho vejdu. A ono se to právě dá nosit buď takhle jako šaty, nebo jako tunika, že jo? nebo jako rozepnutý. No, není to nádherný. A já si teď říkám, jako potřebuju já nějaký 400, ne, ale potřebuju mít tohle jako ve své kolekci, no to spíš. No, není to krásný, já to úplně miluju, to je prostě nádhera. No, tak se mi to jako vrátilo, ty černý kalhoty k tomu, zlatý řetězy, a nebo jenom pozvolna, nebo i perly možná, kdo ví, no je to krásný. No. A nebo právě takhle jako rozeplý. To se mě taky hrozně líbí. Jako takovej. Vzala bych i dceři. Za kolik by byla ta tunika? Jsem říkala 400. To není jako... To musí být fakt nějaký stylingový borec. Jo, ještě má takhle záda do Včka. To se vám ani neukázal. To je prostě... To je tady svotý značky Dia ze 109. Z tokijský Ichimaru Kyu. To je ten slavný mrakodrap holčičí. Tyjo, to by bylo určitě krásné s tou bílou košilí do spod. No, ona to je krásná. Z toho úplně hin. No, a pak je tady ještě spousta nějakých věcí. Chcela byste to dceři? No tak můžete, jestli chcete. No, děvčata. Jo, ještě mě napadlo, představte si, co mě napadlo, protože já úplně extrémně miluju tuhle tašku, jo. To je normálně jako Chanel nákupní taška, ale k tý přijdete prostě jenom, když vám ji darujou. Jo. A mně se strašně líbí, já mám strašně ráda. Ale jako, že jo, moc ji nenosím, někdy ji nosím prostě jen tak, ale dneska mě napadlo, hok, já jsem si ji takhle stočila. A normálně mě napadlo, kdybych jí tady přidělala patenty, že kdybych jí tady zapatentovala, tak jí normálně můžu nosit takhle jako na pásku. Jako vlastně, že jo, rozumíte, jako kdyby pásek. Počkejte, s vámi vyzkoušíme si to.
Kde mám nějaký pásek? Jo, tady mám vlastně ten, co chci prodlužovat zase, že jo? Nějaký takový, aby to šlo dobře hladce ukázat. No zrovna tady žádný takový hladký průběh nemám. Tak zkusím tady tenhle vykslejvat. No, já to tam jenom takhle, jako na, jenom to jako naznačím. Že bych to měla prostě, tak jako jsem dotečka nosila tu svoji pidi kabelku. Vzala bych k tomu třeba ještě dvě, tři věci, to už je nějaký smysl ten balíček. No to tady byl pro tu paní, takový krásný šaty, včera jsem jí nabídla, černobílý. Ale ty jsou takový jako, z těch já jsem taky úplně na větvi. Jo, že bych to prostě měla jako, no tak tenhle pásek jsem vybral úplně na hovno, co jsem to zase vzala do té pazoury. Vidíte, je to krátký, já potřebuji dlouhý. Prkínka, no ten mám zrovna někde. Víte co, takový ten můj oblíbený s tou velkou sponou. Hajde. Tak. Takhle. Jo. A že bych to normálně nosila takhle. Jako nosím ten můj kovbojský na ježdění, když tam mám mobil v tom. Jo. A on by stejně každý věděl, co to je. Takhle. Ono by to teoreticky vypadalo i jako ledvinka. To mě taky jako napadlo, že kdybych to takhle poskládala jako tašku a tady v tomhle bodě nechala udělat jako zip a kapsu dovnitř, takže ono by to fakt jako bylo jako ledvinka. Ježiš, to je výborný nápad. Rozumíte, co myslím? Tady prostě nechám udělat zip. Tady jsem takhle velkou kapsu, takže to bude fakt normálně jako ledvinka. A tím pádem já to unosím úplně masivně, protože když půjdu na nákup, tak to jenom rozkliknu, takhle to vytáhnu a tady vlastně bude ten zip a tady, jak je ten Chanel, tak tam bude ta kapsička a to můžu otočit z druhé strany a tady to bude normálně jako taška na nákup. No není to geniální? No je to geniální, ježišmarja. No až mě to napadlo dneska ráno. To jsem blázen. Já vám ukážu ty šaty, jo, Adriánko. Počkejte. Ale to nevím, já nevím, kolik tý dceři je, to by se jestli nelíbilo. Jo, pak tam byla tato košile, holky. Ta moje s tím fíží, jak na ní nechytají chlupy. S tou jsem se teda jako loučila. A nakonec mě tady zase zůstala. Tak já si říkám, že si ji asi nechám. No. Ta je nádherná, je úplně strečová, ten materiál je takový jako lesklej a současně matnej, což nedává úplně smysl. To je jako když si koupíte lesk na Arty a ono tam je napsáno matný lesk. Jo, no je krásná, to já si snad nechám. To je škoda prodávat. A ta byla za 150. Trošičku ty faldíky mi tady, ale s těma kalhotama, co jsou až tady, tak je to docela dobrý. No. Tu košili bych ji vzala taky. Ha, hele, to mi dělá schválně. To mi dělá schválně, když já řeknu, že si to nechám. Tak ona hned, že to veme tak. No a pak, a ty šaty, děvčata. To je 38. To jsou tyhle. Ty mají ty... Já jsem takhle, jo, oni jsou to šaty, ale já jsem původně plánovala, že to jako ufiknu. Tady to nechám jenom hladký černý, ale ty rukávy a jakou to dělá figuru, jo. Vím, že to je 36, takže moje figura asi se do toho nevejde. I když nevím, možná bych se do toho vešla, jo. Ale sledujte, jo, ty rukávy. Takhle, já bych to udělala takhle. A ty rukávy, ježišemaria. No já jsem z nich návětvě. A to fakt dělá nádhernou figuru, já nevím, jestli to dělají ty rukávy, nebo co. Úplně prostě nádhera. No. Oh, bože. Šaty taky beru. Ty jsou taky za 150, ještě jsem to ani neřekla. No a pak tam měla paní tenhle triko s tím šátkem. To byl ten styling, jak jsem dělala jakože víc těch trik a teď se to rozpadlo, že Petruška si vzala nakonec to červený, tohleto triko s tím šátkem a tohle tričko, tady to Kalifornie.
A celý to stálo, tohle stálo 150, 150, 150 a 400. 150, 150, 150, 400, 850, no, 850 to stálo celý. Tohle to víčo. California, yes! Dcera nosí jen černou. Tak to máte za 850 jenom černý. Jenom černou, jo? Kolik je? Tak to budete nosit dvě to zelený, no. Jenom černou, jo, tyjo, tak to jsem jim měla dneska něco tam koupit. Měli tam, něco jsem měla v ruce. Taky černou košili s fížím. A ještě něco, ale kdybych já věděla, holky, že to koupíte, že jo, tak vám to. Co bychom ještě jí dali černýho? Nevím. Nevím. Asi nic. Jednou jste ukazala takové koženkové kalhoty. Počkej, teď já tady mám celý balík černý. Tohle je celý černý. To je tohleto skvělý sako, který já úplně miluju, ale je mi malý. To jenom jsem říkala, že mu chybí tady u zipu takovej ten jezdec, tak já jsem tam místo toho dala tuhle kaničku jen tak. Pak tenhle černý svetr průsvitnej, který je úžasný. Nedávno jsem říkala, že ho měla Darina takovej, jsem si myslela, že to je snad úplně stejný, jsem říkala. Kdybych si nebyla jistá, že ho mám, myslím, že z Tokia. No, to je určitě z Tokia. Tak ten je černý takhle. Jako černý, ale průsvitný, ale je neskutečně teplý, jo, jako úplně nenormálně. No a pak jsou tady tyhle koženkový kalhoty od Maurka Aurela, ale to je 40. To by se musela utáhnout. A pak je tady, jo, pak je tady to černý triko holister dokonce, no, šedočerný. I Lost Angels. I Lost Angels. A taky dělá hrozně pěknou figurku, takže takhle. Líp, jsou ještě na prodej. Tak S, no to jedině si myslíte tyhle s těma zipama. Já jsem nabízela včera tyhle ty se zipama. Ale to je asi spíš XS teda. Šestka velikost. Ty jsou exkluzivní. Ty úplně, že tu těch, já kdybych vyjela, tak bych je brala hned, ale to je fakt jako mini. Ale jako jsou stretchový, to je dobrý. No. Ty jsou nádherný. Z těch jsem hin. Jo, se zipama. To by jí bylo. Fakt, jo, takhle je hubená, jo, pro boha. Tak to nemůže si ode mě kupat nic. No a ten svetr, takže ty kůže, no, oni to nejsou koženkový, oni jsou, myslím, kožený, ty kalhoty. Ať nekecám. Napa. Lamps Napa. Takže to je lamp, jehněčí. Ježišmarja. Mlčení jehňátek. Štěpo, zdravím, dneska jsem myslela na to, že potřebuji, abyste se mi tady zjevila, protože budu potřebovat ověřit podpis. Můžu zítra u vás na úřadě. V kolik? Odpoledne po obědě. Beru co? To by bylo, jo, se zjipovám. Tak já jsem z toho úplně ušílen. Já už nevím, co berete, tak mě to napište. Abych jí dala tenhle svetr, ty gatě. Nevím, jestli by nosila tohle sako, ale to je fakt úžasný. Ono je to asi možná jako šaty, ale já jsem to měla jako sako. Určitě bych jí dala tady ty Angels, Lost Angels, i když je to jako šedočerný. No a pak tam máme tamto. A tady ta tunika je béžovo-černá. Jste říkala, že nosí jenom černou. Tak to nemůžeme, to nejde. Tak mi to napište potom a já vám to sečtu. Stejně teďko, jo, vlastně zítra to můžu zase poslat, pozor, děvčata, no. Zítra to můžu poslat, no. Tak, to bude asi všechno dneska. Druhý má ráda, no, to chápu.
Teď počkám, jestli mi Štěpa odepíše, jestli náhodou třeba není. Ještě přemýšlím černýho, jo. No tak to je fajn, tak to už mi tady skoro nic nezbyde. Vlastně mi tady zbyde to, co nechcete, ani si to koupit pro sebe, to zelený triko s tím šátkem. Teda jako... Kolik by stalo to sako se zipem? Hele, holky, jestli to pade. Já vám to ještě ukážu, jo. To je od Nicole Miller. Počkejte, jestli tam je nějaká velikost, jo. Protože já fakt si myslím, že to možná mají být něco jako šaty. Ono to je takový obojetný. Hele, já to fakt zbožňuju, protože to má... Dívejte, jo, to má prostě trošku takhle špičatý to rameno. Má to tyhle ty krásný veliký klopy, fakt jako ten Lagerfeld. A je to vlastně jako křivák, jo. Ono to je na bok, když se podíváte, počkejte, tohle sundám. Tak to je vtipný, jo. Tak já když jako chci prodávat, nebo jako si myslím, že budu prodávat, tak nic neprodávám, jo. A pak když tady vybaluju jenom něco, tak to celý prodám, jo. No, tam chybí ten jezdec v tom zipu. Víte, co takový ten čuflík, ale když tam není, tak se to... Já jsem tam dala tyhle ty provázečky. Možná jsem tam měla dát vlastně toho, co jsem sundala z Liu Jo. To tam vlastně chybí. To je z nějaký starý kabelky sundám. To je na celu až moc elegantní. To není elegantní, to je právě takový rockerský. Mně se to právě líbí, že to je takový jako rockerský a někdy, když je potřeba, tak elegantní. Tak si to představte, jo, že to zapnu a vlastně to můžete podle mě mít i jako, jako šaty. Jo, jako pouzdrovky. A nebo kdo je prostě ne takhle, aby z toho měl pouzdrovky jako já. No to prostě nejde zapnout bez toho jezdce. Protože on to jako zvedne ten zip a tady ty šňůrky to nezvednou. No ten kovový, počkejte. Jako takhle, kdyby to někdo držel u sebe. Ježišma, teď se v tom zaseknu už úplně, ani to nerozepnu. To sako vezmu. Dobře, musíte mě napsat. Oh. Já se pojám, jestli nemám nějakou třeba starou kabelku, že bych vám to tam přehodila v dílně. No, prostě, no, holky, je krásný. Má právě i kapsy, jako, mi se strašně líbí. Jo, že to můžete fakt nosit jako šaty, dáte si přes to pásek a jsou to šaty a druhý den to vemete rozepnutý a je to prostě jako... Já se z toho zase neslíknu. Boha. A můžu vám ho poslat i takhle? Dáte si tam nějaký ten hajzlík, nebo mám ten hajzlík někde? Jako mám ho řešit? Jako ten zip funguje, jo. To jsem, to jako určitě, jo, ale asi jsem mu tady těma šňůrkama moc nepomohla. Jo. Jsem si myslela, že to bude v pohodě, ty šňůrky, a nejde. My god, tak co? No ty zase šňůrka se mi tam zašprcla. Vy pojedete do zásilkovny, jste myslela? No, zítra. Zítra to můžu zase poslat, když to bude... Vy mě pošlete jenom 150 korun na účet a zásilkovnu si zaplatíte sama. Jo, takhle. Aha, já jsem... No to má ten jezdec na druhé straně, já jsem to tahala z té druhé strany, kde to nejde. No. Ty jako... Já přemýšlím, jestli... Dílně mám něco, nějakou kabelku starou, asi kabelku starou tam. Já ji vyhodila zrovna tuhle, to už je vyhozený, to už vyvezli popelnice. Ještě přemýšlím, jestli tam nějaká, nevím. Normálně vám závidím, že řešíte oblečení, já už zase řeším hovna a tohle živko mě uklidňuje. Jaký, Káťo, co vy řešíte za hovna, když já myslela, že vy jste svobodná, bezdětná. Co? Já řeším hovna. Jedna technická neprošla, druhá technická neprošla. Koupila jsem si jenom dvě košile. Johnny Depp furt nevíme, jak na tom je. Je to přijde jako absurdní. Kurva dá, teď ty poroci tam seděli, jak dlouho tam? Měsíc? Adriana, nechcete jí vzít tu bundu úžasnou tady s tím? Tím. Ok, jdu napsat zprávu. Dobře, napište zprávu. Ona píšu číslo účtu. To je krásná. Ale ještě jsem přemýšlela, děvčata, že prodám tady to. Taky furt jako nevím, mám dobrá, byl debil. Moje oblíbená bunda. To je taková bundo košile. A už jak ji oblíkám, tak už to vidím, že si ji nechám.
A to je prostě úžasné. To je to, jak se vám říká, že v ní chodím jako na ninju. Já mám jako totiž dvě, protože je to oblíbenec, tak ho nenosím a tuhle někde byla ještě jedna. No, jo. A pak jsem si v Římě koupila vestičku, která má nápis Firenze teda, ale já ji koupila fakt v Římě, přísahám. Ve Firenci jsme, já jsem ještě se nebyla nikdy ve Firenci, ve Florenci. Jo, a to se mně líbí takhle dohna. A tahle vestička prostě. Taková. No, tak jsem si říkala, že bych to... Kurva drát, co to je? Drát, kurva drát, je to fakt drát. No, že bych to takhle prodala dohromady. Vestičku bych chtěla aspoň 3 kila. Tady to bych k ní dala, jako když by to někdo chtěl jako setík, a když by ne, tak tady to zastopadu. To je taková prostě jako pěkná černá bundička. Taková, že já bych ji prostě v zimě měla i jako kuš. To je vlastně Jošíkovi, co? A co je vlastně Jošíkovi? Teď nechápu. A co vy máte za hovna k řešení, kočičko? Došlo zlato nebo co? Oni vám ho zdražili, že jo, určitě, nebo něco takového. Já už přemýšlím, že snad si u vás nakoupím nějaký šperky. Máte tam nějaký lebzy? Tak, děvčata, končíme, nebo mi tady nezbyde nic na sebe. Vy mi všechno vykoupíte. No, nemůže se hejbat, no. Povídal, že na té technický vystoupil z auta, zcepeněl a že nemůže jezdit. Takže dneska pojedu ven do lesa s paní učitelkou. Což znamená, že bych si mohla dát nějaký dlouhý cvalík. Což teda přemýšlím, jako kde bych si ho dala, takový dlouhý cvalík. Jo, a stejně, tak to je dobře, že Jošík bude doma, protože ve 4 hodiny, to mě překvapuje, jo, jsem si objednala takový plachty sluneční pro koníky a firma, včera jsem to objednala, dneska už mi to vezou domů a vezou mi to domů zásilkovnou a mám pocit, že to nestálo ani těch 59 korun, tak mě to jako vysvětlete, zásilkovna domů, myslím, že fakt byla ta nejlevnější varianta a nestálo to právě těch 79 podělaných, co teď stojí ta zásilkovna. Prostě fakt jako zvěrstvo. No tak uděláme kolekci, Cindy. Vy máte samý takový něžnosti. Někdo chce kurně už jako, když už investuje do zlata, tak ať jako nějaký hnáty, kosti, lepky. Hele. Čiči. Čiby. Se mnou jako nemluvíš, nebo co? Jo, jinak, holky, včera jsem si oblíkla poprvé ten župánek. No to je heaven. To je normálně nádhera. Já jsem říkala, ty vole, ještě jsem se koupila, no tak ten je boží. To už je skoro, jak když jste v posteli. Ten je úžasný, takovej. Já jsem si říkala, ten oranžový tady s tím stříbrným nápisem, jak jsme vlastně používali celou dobu v mých počátcích. Tak ten je jako úžasný, ale to se vůbec nedá srovnat tady s tím huňáčem. Ten je prostě boží. No, tak, hlejte se, jo. Končíme. Abych si slíkla ty džíny, protože jinak mě stejně spadnou už. Jsem si říkala, že kvůli něm bych si možná koupila nějaký takový ty kalhotky Calvin Klein, nebo něco, aby mi to tady jako čučelo, jo. Ale... muselo by to být jako takhle, jo, že vana zakrytá a tady, a já bych radši teda Chanel, teda. Jo, to by bylo hustý, nějaký spodní prádlo šanel. No a teďko teda musím vymyslet. Já bych to vzala těm borcům do Prahy, jo, protože tady do toho bych se nechtěla hrabat, abych tu tašku neskurvila. Ale zdá se mi to jako výborný nápad. Dokonce by mohla mít jako samostatný řetízek nějaký, kterým bych si to upoutávala na sebe. A to už zvládnu. A potom, když by se to rozbalilo, tak by ten řetízek prostě tady jako jenom visel jako náhražka. Já jsem dlouho přemýšlela už. Ale vlastně takhle, já mám ještě od Chanel jako pytlíky, třeba od bot nebo něco.
Tak to bych možná z toho mohla udělat. Já už přemýšlela jsem, že rozstříhám i Chanel jako papírovou tašku, protože z toho se taky dělají normálně tašky. Ty papírový se rozstříhají a udělá se z toho, nějak se to něčím naimpregnuje nebo co. Už jsem to viděla. Když na to budete mít kupce, tak jo, já znám spíš lidi, co chtějí jemné věci. No jak, Káťo, ale musíte rozšířit, jako, že jo? Nemůžete znát furt jenom stejný lidi, jemné věci. Pak zdrsněj, život je ošlehá, otříská jako mě. A žádný kolibříky už chtít nebudou, budou chtít prostě nějaký pořádný nářez. Jsem takový hippísak. Mám tolik šedivých vlasů. Dneska, když mě foukala, říkám, Mílo, tam mám normálně samý šedivý vlasy. Prej ne, já ne, jo, když vidím takhle úplně bílej pruh, jako. Ale ještě to asi je málo vidět. Ne. No, tak jo, tak čau, děvčata. Pište, ceny mi tam napište, co přesně to bylo a za kolik jsem říkala, že to bylo, jo, abych se v tom vyznala. Já to potom dám dohromady, asi zítra brzo ráno. Aby jsme to jenom sečetli, vy pošlete platbu, zaplatíte si tu zásilkovnu a já tu zítra tam hodím. Jo? Tak čau.